A kuhorkovzdušné pistole už jistě znáte, ale určitě vás nikdy nenapadlo, že se budou dát použít právě při opravách hydroizolačních fólií. V případě nutné opravy hydroizolační fólie jsme vyvinuli něco, co vám určitě usnadní práci. Je to akuhorkovzdušná pistole Mobile Heat 3. Díky technologii UltraBoost jsme se dokázali dostat až na výdrž 20 minut. A to při teplotách 300 a 500 stupňů Celsia. Díky tomu už při opravách hydroizolačních folií nemusíte řešit kabeláže a jiné věci, ale můžete na střechu vyrazit pouze s naší akupistolí Mobile Heat 3. Díky těmto parametrům je tedy pistole Steino Mobile Heat 3 plnohodnotným ekvivalentem ke standardním horkovzdušným pistolím. Nenabízíme ale jen Steinl Mobile Heat 3. K dispozici je také její silnější bratr Steinl Mobile Heat 5. Steinl Mobile Heat 5 už má LCD display, na kterém si v krocích po 10 stupních můžete nastavovat libovolně teplotu od 50 do 500 stupňů.